Českém znění. Rozita Erbanová, Jakub Nemčok, Klára Nováková, Johana Krtičková, Aneška Sajcová, Braňo Holiček, Jiří Valšuba, Pavel Tesař a další. Překlad Jana Dižinská, zvuk Dušan Matuška, produkce Petr Skarke, dialogy a režie Magda Lancmanová. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2016. Jak přežít šedivé zimní večery? Nebude to snadný, ale to není tvoření historie nikdy. Dneska to nech na nás. Za prvé, uvelep se. Za druhé, dej si něco na zub. Za třetí, mrkni se na seriál o ulítlé rodině. Dva díly, jeden za druhým. Co ty na to? Mám to. Život uprostřed. Od pondělí do pátku vždy ve 20 hodin na Disney Channel. Nemáte plány na víkendy? Vydejte se s námi do barevného světa animace, plného akce, ve kterém prožijete dechberoucí dobrodružství a kde se nepřestanete smát. Chcete se bavit? Tak se připravte, blíží se vaše stanice. Stanice animace. Vždy v sobotu a v neděli v 10.20 na Disney Channel. Máte povinné ručení? A víte, jak na něm ušetřit kolem 60 tisíc? Obvykle si auto kupujete na 10 let a ročně za něj platíte zbytečně 6 tisíc navíc. Třeba tahle Octavia. Její majitel už vyhodil z okýnka přes 60 tisíc korun. Tohle vám vypadlo. Jak pomůžu ušetřit vám? Zadejte SPZ na klik.cz, já vám srovnám nabídky povinného ručení a vy si můžete vybrat tu nejvýhodnější. Agent s povolením srovnávat. Ahoj, já jsem Rixo. Víte, jak si nejrychleji srovnáte to nejlevnější povinné ručení a nejvýhodnější havarijní pojištění? Jedině se srovnávačem Rixo.cz. Stačí, když si pamatujete svou SPZ-ku a technické údaje o vozidle se vyplní za vás. Pak už jen pár informací o vás kvůli bonusům a je to. Vezmu si tohle, to mi sedí. Srovnejte si rychle a jednoduše nejvýhodnější pojištění vozidel. Rixo.cz. Nejrychlejší cesta k nejvýhodnějšímu autopojištění. Máte dobrou vychovatelku? Nikdy nepodceňuje své svěřence. Je vždy připravena na nejhorší. Vždy má všechno pod kontrolou. Vždycky zachová klid. Má smysl pro humor. A věří svým vychovatelským instinktům. Víc se dozvíte při sledování Jessie od pondělí do pátku vždy v 19.10 na Disney Channel. Oh, yes! Hádejte, kdo zas bude hlídat mimozemské rošťáky. Skutečná blízká setkání třetího druhu. S Gabi a její partou vás čeká nadpozemská jízda.
Gabi Duren a Neposedové. Na Disney Channel.